krásne letné počasie, tak som sa rozhodla, že vás dnes v cukrárni Metropol zoberiem na výlet. Z centra sme sa totiž posunuli na Zbraslav, kde sa v ulici Pelzova nachádza Sluneční cukrárna. Tak poďte so mnou ochutnať dobroty, ktoré tu majú. A na tomto sympatickom mieste, plnom krásnych slniečok, je ešte jedno také slniečko. A to priamo pani majiteľka Hana Andelová. Dobrý deň. Dobrý deň, ja vám ďakujem. Máte to tu naozaj krásne. Prezrate mi, proč Sluneční cukrárna? Sluneční cukrárna je to proto, že se nacházíme na Slunečním městě. A když jsem se rozhodla, že se tady před 6 lety, že se tady otevřu cukrárnu, tak to bylo úplně první, co mě napadlo, že když na Slunečním městě, tak Sluneční. Aha, no, já jsem myslela, že to bude nějaká vaša sběratelská vášeň pro sluníčka, protože jich tu máte strašně moc? Ta sběratelská vášeň se vlastně dostavila až po otevření, když tady byly holé žluté zdi a vlastně mojí maminku bylo jako první, co mě napadlo, že jí napadlo, že mi jsem přivezla první sluníčko a pak všichni známí, přátelé, kamarádi, když se sem chodili dívat, jak to tady máme vlastně provozu, tak nosili sluníčka. Takže všechny jsou tady navěšeny, současně bych tady máme asi 28. Hrozně ti malí děti tady mají většinou jako zábavu a počítají se, když maminky pijou kafe. Aha, tak škoda, že jsem vám žádné sluníčko nedoniesla. Třeba někdy příště. Ale zase vím, že určitě dnes odjdem s nějakým dobrým dortíkom. Prezraďte mi, jaké tu máte dortíky, protože máte tu obrovský výběr. Máme tady, děláme zhruba asi 40 druhů zákusků. Bereme dortíky od několika dodavatelů, od několika cukrářů. Samozřejmě od každého se snažíme dostat to nejlepší, co může mít. Zásada naše je, že máme všechny dortíky šlehačkové, a to znamená z pravé šlehačky. Neděláme těžké máslové dorty, takže se dělají jak dorty šlehačka, ovoce, k tomu se přidávají různé příchuti, čokoláda, karamel, oříšky, pistáciové oříšky, jahody, takže vlastně každý si může vybrat podle své chuti. A například pro těch, kteří nemají chuť na sladké, máte tiež něco? Máme samozřejmě, máme výborné chlebíčky. Máme chlebíčky v současné době asi 10 druhů. Máme chlebíčky jak na salátu, tak na másle, rybí, zeleninové. Každý zase si vybere. No skvěle, mně se to u vás velmi páči, takže já jsem se rozhodla, že se chcem naučit připravit nějaký dobrý dortík od vás. Myslíte, že to zvládneme? Já myslím, že to zvládneme a připravila jsem si dortík a odvíjí se právě od té pravé šlehačky. Protože ta pravá šlehačka, jak už jsem zmínila, je naší dominantou. No, tak mě už se úplně zběhají sliny, jdeme na to. S paní majitelkou jsem tu stále a budeme spolu pokračovat i v pečení, ale vy teda nepečíte, tak jako to teda je? My nepečeme, my máme několik paní cukrářek, který pro nás dělají, to znamená, že si sem vždycky do hotový výrobky už dovezeme. Vždycky každý ráno navezeme auto celý plný dortíků a přes den tady prodáváme. Tak jasné, no ale přece mně se to tu u vás moc páčí, takže aký dortík jste vybrala, že by se tu dal v těchto podmínkách vytvořit? Tak víte co, chodí sem všechny věkové vrstvy, od miminek až po dospělí starší paní. A ty vždycky nám tady říkají, že máme nejlepšího harlekína z celé Prahy. Tak jsem si tady pro vás připravila harlekína. Harlekín je čistě z pravé šlehačky, jak bílé, tak pařížské. A opravdu je to dortík, který vám bude hrozně moc chutnat, jak ke kafíčku, tak k čajíčku. A říkám, mají ho rádi jak malí děti, tak i dospěláci. A ideálně na tom je to, že teraz je leto, nikomu se nechce nějak extra trávit moc času v kuchyni, tak toto bude jednoduché. Tak tohle jenom ušleháte šlehačku a dáte ji na korpus. Dobře, takže my máme hotový korpus, len nám prezraďte, z čeho je ten korpus hotový, ako jsme ho vytvorili. Ten je upečený z, normálně z mouky, z vajíček, z kaká, ve formě, v troubě. Je trošku seříznutý, aby byl rovný, aby jsme potom dortík neměli nějak do kopce nebo z kopce zase. A takhle připravená. A harlekín se dělá, někdo hoď promazává i vevnitř, my děláme harlekín tím, že máme vyšší vrstvu korpusu a pak hodně pravé šláčky na něm. Aha, takže klasicky piškoci upečeme, ten jsme v cukrárně Metropol pěkli už několikrát, takže si to nemusíme nějak opakovat. Ano. A šláčku
máme bílou a hnědou. Šlehačku máme bílou šlehačku. To je klasická šlehačka. A pak máme tmavou, takzvaně pařížskou šlehačku, do které je přidaný kakao. A tyhle ty dvě šlehačky vlastně tvoří celý dortík a k tomu máme ještě čokoládu tmavou, která se bude dávat na okraj dortu, aby dobře vypadal a trochu se s ním přizdobí. Takže základem je pokrýt celý korpus šlehačkou. My se ho rozdělíme vlastně na 5 dílů, dáme 3 díly tmavé šlehačky a 2 díly bílé šlehačky. A začneme teda touto hnědou, jo? Hnědou a uděláme takovou širší. Je tak? Tak, ano. A co to je? Otočte to. A otočte to, a otočte to, ano. A otočte to, takhle, tak. Tak, má to nakonec zaučitě. To sami uděláme takhle. Robíme to společně, to je pěkné. Taký zbližovací rituál. Ano. Tak, tak. Teraz se nechám kusok na vás, ano. Uděláme. Kousek, a ono v podstatě je jedno, jak vyzerá táto, protože to je na spodu a není vidět. Ještě tohle je na vás zase. Ještě na mě. Kousek, tenhle ten poslední. To je takzvaně podkladová vrstva tomu všem. Podkladová tak, dobrý, vrstva. Dobrý. Aby nám ještě zbyla šlehačka potom na ty vrchní ozdoby. A to samý si teď tou bílou doplníme. Začněte vy. Tou bílou si doplníme. Tou bílou si vlastně doplníme celý ten prostor toho harlekína, aby až se nakrájí, jsme měli šlehačku po celé vrstvě. Mm-hmm. Ale to, tam ty šlehačky je naozaj veľa, ale vlastně to zase... Ale to je šlehačkový dort, tak ji tam musíte mít hodně, protože suchý korpus mít nemůžete. A v čem je ten váš harlekín jako jiný než harlekíny v jiných cukrárněch? Je tam právě hodně té šlehačky a je to pravá šlehačka. Že na tom nešetříte. Že se na ní nešetří a že tam toho je opravdu hodně. Tak a teď máme vlastně udělaný ten základ. Ten základ. A teďko celý dortík dozdobíme. To znamená, že po celém dortíku se budou dělat takový veliký zase ozdoby. Tak. A ještě točte nahoru. Tak, vidíte? Tak? No krásně. Teď si můžete udělat zase. Tady. Třeba, jestli si ho rozdělíme na... Jasně, rozdělme. Aby jsme ho měli tak jako trošku pravidelný. Ano. Takhle. Tak to teda naozaj ty šlehačky šetříte. A zase takhle. A prezraďte mi zatím, že já to tu zdobím. Aké například dortíky letí nejvíc v letě například? V letě letí za lehký dorty, málo sladký, hodně ovoce, želatiny na tom. Ale zároveň i ta šlehačka, protože když máte dobře vychlazenou šlehačku, tak i ta je osvěžující. Tak a teď zase dáme doprostřed ještě mezi to. A rovnako velké? No, taky. Aby se vám tam vešly. Tak aby se vám vešly, dobré. Už tam to teče ze shora. Tak přece jen robím to. Poprvé. Robím to poprvé. To víte, že jo. Ale musím uznat, že ta šlehačka je naozaj dobrá. No a jaké tu máte například ještě jiné také jakože populárné dortíky? Máme tady dortíky. Určitě ty ovocné dortíky. Mm-hmm. Se zakysanou a smetanou a s malinama, nebo s jogurtem a s borůvkama. Tak ano. Dobrý. Tohle necháme tady. A teďko si to zase budeme, teďko zase uděláme ozdobu takhle uprostřed. Mm-hmm. Na vás. Takže celé je to vlastně len o tom, ten harlekín vědět, urobiť správný ten pomer tej šlehačky. Tak, hlavně si tu šlehačku dobře našlehat, aby vám šlehačka pěkně držela. Ale takže v žádné maslo ani nic podobné ne, mění. Ne, to vůbec ne. Všechno je... Jsi se vytěsila. No, protože na tom se zakládáme, že nemáme vůbec máslové dorty, že máme jedině smetanové dorty. Tak a teďko doděláme ten prostředek krásně celý. Bílej, vyplníme. Takhle. Úžasný. Myslím, tak. Že děti by se při tomto úplně extrémně zabavili, při tomto dortíku. To určitě. Dětem by se to moc líbilo. A teď ještě jsme zapomněli na malý detail, že ten dortík celý musíme obsypat. To znamená, že vy si ho si musíme... šlehačkou trošku. Takhle si tam dajte šlehačku, trošku si to na tom. Tak to je... Rozděláme a pak ho obsypeme. A to by mě teda nikdy nenapadlo, že ten harlekín je jakože taky jednoduchý. Je jednoduchý, ale víte, co se říká, že v jednoduchosti je krása. Krása.
A teraz tuto aj na ten vrch tom... Takhle na ty jednotlivý, ty si to nazdobíte. No. Je to, to ma baví asi nejvíc teraz. No, takže ty kraje si vlastně pomážeme šlahačku, aby nám aby, to tam aby drželo. Aby nám to tam drželo, ano. Já jsem si teda všimla, že máte na, tam na nějakom tom sachrově, alebo něčem takom, těž máte takovou poriadnou dávku šlahačky. No, ten sachr, ano, ten je taky velice oblíbený. Ale potom ma zaujalo, že máte naozaj obrovské množstvo tých zákuskov. Koľko ich akože zhruba máte? My máme zhruba tak 40 druhů zákusků. To je naozaj slušný nemáme výber, tady, na to, že nemáme to tady maličké. Nemáme tady po každý všechno, samozřejmě obměňujeme to, ale zase takhle jako když chodí, protože jsme zase na menším, vlastně dá se říct, ne ve velké, ne, nejsme úplně v centru Prahy, chodí sem hodně stejných lidí, tak aby měli pokaždý z čeho vybírat. Uh-huh. A tak to v létě máte aj zmrzlinové poháry, jsem si všimla. Děláme zmrzlinové poháry. Tak to je úplně příjemně osvěžující. Děláme koktejly ovocné. Aha, jakože například aké? Děláme, nejčastěji děláme banánový a jahodový, protože to má každý rád. Uh-huh. Takže taký príjemný výlet na Zbraslav, napríklad v lete. Teraz na dlhé letné večery, úplne ideálne. Úplne ideálne. Tak, super. Takže takhle máme dortík obsypaný a tím už bude hotový. No. A můžeme ho začít krájet. Ano. Len si tu budeme muset trošičku debordelizovat našu kuchyni. Uklidíme si to tady trošku. Dortík máme teda hotový, tak to vyzerá. Co myslíte? Já myslím, že je krásný, bude určitě moc dobrý, ale teď se podíváme na dortík, jak vypadá od opravdové paní cukrářky. Ano. Tak, takhle je ten rozdíl mezi tím. Aha, no jako ten rozdíl je vidět. Na oko ano, ale na chuť bude úplně stejný. No, tak to je dobré, že aspoň chuťovo. Asi teda jsem si myslela, že je to fakt také jednoduché, že to doma vyrobím úplně lávou zadnou. Ale asi naozaj bude lepšie zajsť si na toho harlekina sem k vám, no. Tak aspoň mám teda dobrý tip, kam na harlekina. Ale keďže my vždycky na konci každej cukrárne niekomu darujeme to, čo upečieme, a my dnes máme narodeninovú oslávenkyňu, tak čo myslíte? Dala by ste mi ten váš dortík? Určite ho dáme. Ja vám nechám ten svoj, jo? Určite ho dáme. Ja myslím, že tenhle ten ešte... Tak jo, super. Tak já vám velmi pěkně děkujem, že jste mi ukázala vašu krásnou cukrárnu, zároveň mi ukázala jeden krásný dortík a budem se na vás těšit zase někdy. Já vám moc děkuji, že jste přijeli. Náš dortík je naozaj krásný a člověk, pro kterého jsme pěkli, je dnes moja kolegyňa Hanka Burdová, která má narozeniny. Ahoj Haní. Ahoj Leni. Holky, prosím vás, co to robíte? No, my si zrovna prohlížíme odbornou literaturu. No, tak samozřejmě, co jiné. Hani, prosím tě, ty máš narozeniny, je to tak? Je to tak. A my jsme pěkli v cukrárně Metropola, nemohla by som samozřejmě na těba zabudnout. Tak je to úžasný harlekin, vyzerá to hrozně kaloricky. No, já mám úplně nejradši právě tady ty hodně kalorický, šláčkový, těžký bomby, takže... Ti moc děkuju. Ale prosím tě, ty jako modelka si moc nemůžeš často takéto věci konzumovat. Já můžu. Ano? Tak je ten život nefér. Tak super, tak to ochutnáme. Hurá, jdem na to. Hani, tak prosím tě, co na to hovoríš? Je výborný. Fakt super. Tak? Jsi šikovná. Těž si myslím. Veru, prosím tě, ty jsi se tu jako ocitla? Chápem, vždycky, když je někde něco sladké, tak tam je aj Berča. Hani, tak super, tak všetko to nejlepší ti prajem. A nech se ti splní, co si praješ. Děkuju moc a doufám, že se za rok mě něco z tího upečeš dobrýho. Tak se majte v cukrárně Metropol krásně. Tak pojďte se mnou ochutnat dobroty. Vonku je krásný. Hačka, mám tu vlast. Honzo, môžeš to strihnúť? Pup, pup, pidiu.